Ženy ve svém vývoji ušly dlouhou cestu. Odedávna přispívali svými objevy a vynálezy v odvětví vědy a techniky, i když jim společnost nebyla vždy nakloněna. Žijeme ale v 21. století a současné ženy jsou si vědomi své hodnoty. Mají své cíle, jsou inspirativní, kreativní a pokud jim něco chybí, jsou ochotny na tom pracovat. V dalším je díle podcastového seriálu Věda očima ženy vám představíme doktorku Markétu Trnečkovou z katedry informatiky, která na Přírodovědecké fakultě vystudovala obor diskrétní matematika, poté obor informatika. Vy si v následujících minutách můžete poslechnout, proč si Markéta vybrala ke studiu nejprve matematiku, když ji otec vedl k programování už od malička. Co jí baví? Zda robotika, vyvíjení aplikací, programování nebo práce s počítačovou grafikou nebo jak jsme v České republice s digitální gramotností. Informační technologie jsou oborem budoucnosti, souhlasíte? Já s tím souhlasím, protože teďka v poslední době všechno se začíná automatizovat, takže se i ty informační technologie momentálně dostávají do oboru, kde dříve třeba ta informatická gramotnost nebo ta znalost těch informačních technologií nebyla tak důležitá nebo nebyla vůbec třeba potřeba. Digitální gramotnost, jak už jsme si říkali, je nezbytnou nutností. Jak jsme na tom v České republice? Já si myslím, že to ještě není úplně dobré, ale postupně se to zlepšuje. Nevím, jestli jste zaznamenali, ale ministerstvo školství teďka zavedlo novou informatiku, nové rámcové vzdělávací programy právě pro informatiku, která, myslím si, že teda trošinku s tím zaspali, že už ta doba byla důležitá dříve a teďka se to snaží nějakým stylem na poslední chvíli dohonit, ale ty školy na to nejsou dostatečně připravený. Doteďka informatiku mohli učit například učitelé s úplně jinou aprobací, protože se tam běžně vyučoval Word, Excel. Ale teďka už tam chtějí, aby už na té základní škole tam chtějí zavíst nějakou algoritmizaci, chtějí tam zavést programování. A to ti učitele, kteří nemají probaci informatiky, nějakým stylem nezvládají. Když jsme u těch dětí, já jsem slyšela, nebo jsem četla, že uh, malé děti, které mají být seznamovány s tou informatikou, že je lepší, když je učí pedagog, který je o dvě lekce napřed než oni, než když je učí vystudovaný informatik. Souhlasíte? Nesouhlasíte? U těch malých dětí bych s tím možná i souhlasila, že vidím, že to nějaký. Uh, pardon. Uh, u těch malých dětí bych s tím souhlasila. Opravdu, pokud někdo už je velice zběhlý v té informatice, má to logické myšlení, tak uh, někdy to, co ty děti vidí jako problém, on jako problém nevidí. On vidí, že ten robot, aby se dostal z jednoho místa na druhé místo, potřebuje udělat dva kroky dopředu, jeden doleva, nebo že mu stačí jeden doleva, dva kroky dopředu, a je mu to jedno, ale těm dětem. To úplně jedno není. Pro ně je to úplně něco jiného, udělat dva kroky dopředu a potom teprve doleva, než jeden doleva a potom dva kroky dopředu. Že uh, ty děti tam nemají nad tím takovou abstrakci, jako třeba ten vystudovaný informatik, ten, který už v tom má nějaké zkušenosti. Chyby v informatice se asi nedají obejít, protože buď ten přístroj, aplikace, nebo jak už jste zmínila, ty roboty, buď fungují nebo nefungují. Je to tak? Teď jste mi připomněla, tímhle tím je jeden citát od Donalda Knuta, který je velice významným informatikem, takovým tím zakladatelem toho algoritmického myšlení, který, když to volně přeložím do češtiny, říká, že počítači jsou velice dobrý v následování instrukcí, ale velice špatní pochop... ve čtení myšlenek. Takže ty počítače opravdu dělají jenom to, co jim ten člověk řekne. Ti roboti dělají jenom to, co jim ten člověk, programátor, zadá. Ale ne to, co by ten programátor chtěl. Opravdu dělají, následují jenom ty instrukce, které dostanou. Jak je pro informatika důležitá matematika nebo matematické základy? Velmi. <laughs> uh... Ta matematika uh, nějakým stylem pomáhá při, vym, uh, při tom algoritmickém myšlení, při vytváření některých těch postupů, výpočtů, programů. Uh, no třeba, uh, jakým stylem může počítač vypočítat dvě uh, nebo nejmenšího, nejmenší společný násobek dvou čísel? Uh, může to udělat různými způsoby a samozřejmě to ovlivní jak dlouho mu ten výpočet pro velká čísla bude trvat. Pokud mám nějaké matematické základy, vím, že existuje jednoduchý algoritmus, jednoduchý princip, který je výpočetně složitější, ale ten počítač dokáže počítat, ale je rychlejší než zkoušet všechny možnosti třeba. Takže matematika v podstatě šetří čas informatikovi. Dalo by se říci. Uh programování, robotika, vyvíjení aplikací, práce s počítačovou grafikou. Co je vám nejbližší? Uh, mně je hodně blízká počítačová grafika. Já jsem uh, se počítačovou grafikou zabývala už na uh, své bakalářské práci, při vytváření své magisterské práce. Trošinku jsem od toho ustoupila, když jsem dělala doktorát, protože u nás na katedře se zrovna počítačová grafika moc uh, nebo výzkum v té počítačové grafice moc není, ale ve výuce jsem se zase vrátila k té počítačové grafice, učím počítačovou grafiku. Dostala jsem se teďka možnost využít své znalosti z počítačové grafiky ve spolupráci s lékařskou fakultou. Já spolupracuju třeba se s, doktory na ušním, nosním, krčním a napsali jsme společně článek, kde jsme testovali, zkoumali jsme rozdíly mezi dvouma endoskopama, mezi přímým a skoseným endoskopem. Zjišťovali jsme, jakým stylem osvětlení toho endoskopu, toho, jak si přisvěcujete při operaci, jak to ovlivní to, co ten lékař vidí. A já jsem díky tomu právě těm svým znalostem počítačové grafiky mohla jim objektivně říci, kdy jaký to světlo třeba je potřeba, aby doopravdy ten obraz nebyl zkreslený. A zjistili jsme, došli jsme k tomu, že zbytečně moc si přisvícují ty lékaři, že i kdyby snížili intenzitu toho světla, tak by získali úplně stejný obraz, stejný, Neviděli by nic navíc, když si nevidí nic navíc, když si více přisvěcují. Uh, aby to, abych to dala do kontextu, tak zrovna to přisvěcování uh, má za následek, že čím víc se svítí, tím více ten endoskop zahřívá a tím víc dochází k tomu, že můžete popálit třeba toho pacienta při té operaci. To je takový hezký příklad, kdy vlastně můžete spojit to, co jste se naučila s tou praxí a uvést to do života v podstatě. Ano, přesně tak. Mě právě tady tenhle, ten aplikovaný výzkum baví velice, více než vyloženě ten teoretický. A ta spolupráce s tou lékařskou fakultou je skvělá. Já nejenom, že spolupracuju právě s tím ORL, ale spolupracuju teďka i s neurologickou klinikou, kde dělám datového analytika v laboratoři funkční magnetické rezonance. Co si pod tím máme představit? Pod funkční magnetickou rezonancí? Tak, ta funkční magnetická rezonance se zabývá hledáním, kde se mění mozek, nebo kde, která část mozku se aktivuje při různých činnostech. A ten výzkum, na kterým já se tam podílím, je takový, že máme třeba nějaký, zase dám, uvedu konkrétní příklad, máme léky, nebo používá se aplikace botulotoxinu pro pacienty s Parkinsonem. A tak se nasnímá, člověk dělá různé úkony, když je snímaný to magnetickou rezonancí a zjišťuje se, která část mozku se aktivuje. Potom je mu aplikovaná, některým z nich je aplikovaná látka, ten botulotoxin a dělá se znovu to měření a zjišťuje se, jak se ta aktivace v tom mozku změnila. Jestli se aktivuje něco navíc, něco méně. No a to, s čím já tam přispívám, je to, že vymýšlím tu statistiku, jakým stylem je potřeba ty pacienty rozdělit do těch kontrolních skupiny, do té aktivní skupiny, jak navrhnout právě to porovnávání těch výsledků. Jak jste se k této práci dostala? Protože určitě lékařská fakulta musela na, na vás nějakým způsobem přijít. Zrovna tady s tohle, s tou. S, tý, s tou funkční magnetickou rezonancí to bylo tak, že jsem viděla inzerát, že hledají datového analytika, tak jsem si říkala, proč ne, proč to neskusit. To bylo ještě, když jsem dělala doktorát. Uh, ze začátku ta spolupráce byla vyloženě spíše jenom statistická, teďka tam toho dělám víc a i přesto, že už třeba ty granty nejsou, nejsem tam vyloženě zaměstnana, tak stále s nima ten výzkum dělám, pokračuju na tom, co máme rozdělaného. Co se týče té spolupráce s ušním nosním krčním, tak tam jsem se dostala, přestože jsem byla externím lektorem na Ústavu lékařské biofyziky. A ti lidi, kteří tam učí, tak ti právě ty byli osloveni s tím, že by chtěli s nima dělat právě tady ten výzkum. A oni říkali, my známe někoho, kdo té informatice rozumí a tak zkusíme, zeptáme se Markéty, jestli tam může něco do toho dodat. Proč jste si vybrala zrovna informatiku? Co vás motivovalo k tomu, abyste si podala přihlášku? Uh, mě hodně motivoval nebo ovlivnil můj tatínek. Můj tatínek je programátor. A už od malička mě právě, on nemá žádného syna, tak mě vedl právě, vychovával si ze mě syna, že mě ukazoval počítače a v dílně, do dílny mě bral a ukazoval mi tam všechno možný. A právě velice brzo mě přivedl i k tomu programování, že mi ukazoval vizuální programování, ještě v době, kdy na školách tady tohle vůbec nebylo běžné. A já jsem potom už na té základní škole jsem si říkala, jo, budu programátor, já chci být jako tatínek. Ale na té střední škole už jsem zase víc začala tíhnout k matematice, že já jsem byla velice dobrá v matematice, účastnila jsem se olympiát. A když jsem stála před tím rozhodnutím, jestli informatiku nebo matematiku, tak jsem si nebyla vůbec jistá, jako který z těch dvou oborů zvolit. Ovlivnilo mě trošinku den otevřených dveří, když jsem se byla tady pozeptat. A dozvěděla jsem se, že diskrétní matematika, že je velice blízká informatice. A tak jsem si říkala, ano, to je přesně to, co chci studovat. Je to něco mezi informatikou a něco mezi matematikou. A po prvním roce jsem zjistila, že tam je jenom ta matematika a chyběla mi tam nějaká ta praxe. Neviděla jsem, jaký, to, jakým stylem to je spojený s právě s tou informatikou. Takže jsem si k tomu vzala ještě informatiku. Takže já jsem jeden čas studovala dva obory zároveň. A tu matematiku jsem sice dostudovala, ale pak už jsem na tom magisterském třeba s ní nepokračovala, protože ta informatika, tak jak se učí u nás, tak to bylo přesně to, co já jsem chtěla. U nás je, se učí, teďka teda už nejenom, ale učila se u nás teoretická informatika, kde opravdu už jsem viděla to, co jsem se naučila na matematice, že to opravdu v té informatice je, ale řekli mi aspoň na té informatice, k čemu to je v té informatice. Takže já jsem byla trošičku napřed oproti svým spolužákům, tím, že jsem měla ty matematické základy trošičku hlubší než oni. A opravdu uh, ta praxe, ta, tu mi teda ukázala ta informatika, a u té informatiky jsem zůstala. Co vám to studium nejvíc dalo tady u nás? Už jste to trošku popsala možná, ale odnesla jste si nějaké to uh, gro jako do toho budoucího profesního života, nebo naopak uh, něco, co vám ta škola nedala? Uh, jak už jsem říkala, můj tatínek mě velice brzo dovedl k tomu programování, takže já jsem třeba měla programovat ještě předtím, než jsem šla na tu informatiku. A, ale na té informatice jsem se dozvěděla, že jsem to všechno chápala úplně špatně. Že ta informatika není o tom vědět, jak něco napsat, ale ta informatika je vymyslet, jak vyřešit nějaký problém a až pak teprve to, jakým stylem to napsat. A tady ten pohled mě nikdo dřív nedal. Opravdu tady tohle, že to nejdůležitější na tom programování je ta myšlenka, tak to jsem si odnesla teprve z toho studia u nás. Vy pokračujete na přírodovědecké fakultě i jako pedagog? Jaký jsou současní studenti? Současní studenti, já bych řekla, že mnohem víc třeba už k nám chodí studentů, kteří umí programovat z těch středních škol, nebo myslí si, že umí programovat. A ne vždycky je to úplně dobře, protože mají zažitý nějaký špatný právě návyky z té střední školy, ale když bych měla celkově tu současnou generaci tak nějak zhodnotit, tak já si myslím, že nejsou tak pracovití jako třeba ty dřívější studenti, že právě to, že jdou na vysokou školu s tím, že už umím programovat, už nemusím se, už mě nic tady vlastně asi nenaučí. Takže mají takový ten špatný přístup k právě k té, k té výuce. U vás na katedře naopak musím vyzdvihnout to, že vy motivujete studenty třeba i mimořádným stipendiem, jako je Clearovo stipendium. Je to tak. Máme klírovo stipendium, které dostávají každý rok dva studenti z každého ročníku, kteří mají nejlepší prospěch. Je to motivace pro ně? Um, Možná pro některé to je motivace, pro některé ne. Já teda uh, ještě trošičku odbočím. <laughs> Vy jste se sice na to neptala, ale uh, já jsem se setkala dost teďka s tím, že uh, studenti mají trošičku zkreslenou představu, co to ta informatika je, když jdou k nám studovat. A proto třeba se u nás může zdát, že máme moc velký odpad studentů, že v prvním ročníku máme velké množství studentů a potom skončí u nás malé procento z nich. A mnohdy je to právě způsobeno tím, co mají za představu z té střední školy, co to ta informatika je, a potom pro ně třeba je to studium u nás náročné. Co se týče toho, toho stipendia, tak to stipendium motivuje stejně jenom ty studenty, kteří opravdu ten obor zvolili dobře. Že spousta studentů chce projít tím studiem jenom tak, jako hlavně, abych prošel. I jste jako žena výjimkou mezi informatiky? Musím říct, že když jsem studovala já, tak opravdu těch studentek nebo ten podíl studentek vůči studentům bylo, byl mnohonásobně menší než je nyní, ale stále ti studenti převládají nad studentkami. V současné době poptávka po lidech, kteří se právě v těch informačních technologiích orientují, roste. Uvědomují si to studenti třeba, kteří e, katedru informatiky navštěvují? To si nejsem úplně jistá, jestli si to uvědomují. E, mnoho studentů, nebo ono teďka e, s těma informačníma technologiemi je to trošičku složitější, protože e, teďka, jak už jsem říkala, hodně věcí se automatizuje, ale e, Mnoho studentů se naučí už teďka díky těm novým rámcovým vzdělávacím programům programovat na střední škole a myslí si, že ta vysoká škola už je nic nového nenaučí. Už umím programovat, už můžu programovat. A opravdu začínají existovat profese programátorů, takových těch dělníků programátorů, který nemusí přemýšlet, vyloženě jenom kódují to, co někdo jiný vymyslí. Ale myslím si, že zrovna ta vysoká škola Těm studentům dá mnohem víc. Tě, ta z těch studentů, z těch kodérů, právě udělá ty programátory, ty, kteří opravdu vymýšlí to, jakým způsobem něco naprogramovat. A nevím, jestli si to teda studenti uvědomují. Pro vás, jako akademičku a také pro pedagoga, je těžké udržet krok se současným vývojem těch moderních technologií, informačních technologií? Uh, ano, je to, je to tak, jak říkáte, je to uh, v informatice, nebo informatika je v tomhle v tom trošinku specifická tím, že všechno jde hodně dopředu. Třeba taková matematika, tam se nic moc nemění, když to ta informatika, to, co člověk učí jeden rok, už další rok je zastaralé. Jo, proto třeba... Uh, u nás přistoupíme trošičku k výuce těch, toho programování jinak, než tak, jak třeba na těch středních školách nebo na některých jiných vysokých školách. My se snažíme studenty naučit principy, jakým stylem se u nás programuje, nebo jakým stylem programovat, ne nějaký konkrétní programovací jazyk. Když já jsem začala studovat, tak byl velice oblíbený jazyk, velice moderní jazyk, ruby. Všichni říkali, bude to budoucnost a teďka o ruby nikdo ani neslyšel. Jo, takže ta, já si myslím, že na naší katedře velice dobře přistupujeme právě k k těmhle novým technologiím, že my neučíme konkrétní technologie, učíme uh, ty principy. Na druhou stranu máme samozřejmě i teoretické, nebo tady tyhle technické předměty, kde učíme konkrétní technologie, konkrétní moderní technologie, ale bohužel to jsou předměty, které je potřeba velice často aktualizovat. Co se týče třeba té automatizace, neděsí vás to do budoucnosti, že třeba vezme lidem práci a podobně, když se nad tím zamyslíte? Jak už jsem říkala, počítače jsou jenom hloupý stroje, který následují instrukce, takže vždycky bude potřeba mít lidi, kteří ty, ty počítače naprogramují, kteří opravdu zajistí ten chod toho, že ty... Ta automatizace bude pracovat tak, jak vyloženě chceme. Takže se nebojím. Kromě vaší práce, co vás baví? Uh, možná se možná to bude znít zvláštně, ale mě baví moje práce. Já jsem se dostala díky výuce na vysoké škole k 3D tisku. Já jsem právě, jak jsem říkala, že jsem dělala externího lektora na ústavu lékařské biofyziky, kde si z peněz z nějakého grantu pořídili 3D tiskárnu a řekli, Marké, to vymysli, jak jaký ukážeme studentům, Jsi informatička, máš k tomu nejblíž. A já jsem se takhle dostala k té 3D tiskárně a mě to tak strašně chytlo. A doteďka jsem schopná doma si modelovat a tisknout si a tak. Další věc, která mě velice baví, což taky se promítá do toho, co ukazuju studentům nebo uh, třeba učitelům uh, v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, tak je ta robotika, programování různých robotů. Já jsem takový trošičku sběratel. Mám doma nepřeberné množství různých tady tě, těch malinkých programovatelných robotků, abych si vyzkoušela, jak fungují a abych mohla těm učitelům říct: tady ten je skvělý na výuku, tady tohle toho, tady ten je lepší na tady tohle. Takže uh, já ve svém volném čase si v podstatě hraju a připravuju se taky do výuky. Hostem podcastového seriálu Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci Věda očima ženy byla doktorka Markéta Trnečková z katedry informatiky. Rozhovor připravila Šárka Chovancová, technická spolupráce Ota Blahoušek.